Drazí v Kristu, já vás zdravím. Dneska jsem v Trilobitu a pijeme na zdraví Vládi Linharta, protože Vláďa Linhart je hrozně hodnej kluk a já si myslím, že dneska jsem byl na pohřbu, dneska jsem byl na pohřbu Michala Ambrože a já vím, že lidi umírají a já si myslím, že Vláďa by ještě umřít neměl, jo. Že prostě, jo, dneska jsme někoho pohřbili, ale někomu naopak chceme připít na zdraví. A já si myslím, že Vláďa si zaslouží tady být na tom světě hodně dlouho. Ahoj, dáš si s náma panáka? Máme tady Ferneta. Já ne, děkuji. Nechceš? Nechceš? Dobrý, dobrý. Ale jako na Vláďu, jako jo, to... Jo. Ahoj Vláďo, viď, takhle. Ahoj Vláďo. Ahoj Vláďo, dobře. Takže my si tady ťukneme s Honzou, viď? Honza. Tak, Vládíku, čau. Ještě jednou si ťukne, já jsem to tam nestačil na film, a tak teď je to tam. Vládíku, ať jsi tady hodně dlouho, že jo, na tom světě. A zdraví. A hlavně, ať chodí hodně dlouho nakupovat k vám do obchodu, že jo. Vláďo, slyšíš to, jo? Takže musíš chodit do basecampu. Hodně. Čau. Já se jdu napít. No a to je asi... Nechceš ještě něco Vláďovi říct, nebo už jako... Jsme řekli všechno, no. Jo. Ale tak řekni třeba ještě, Vláďo, ty jsi skvělý kluk, mu řekni. Vláďa je skvělý, on to ví, no. On to ví. Přesně.